Podzemí, tady jsme v kapli, už jsme 360 metrů, takže prosím vás, tady ta kaple byla velice bohatá na stříbro. Tady stříbronosná žíla, tady na levé straně, ta voda tady nebyla, tak měla ve tvaru podkovy a byla velice bohatá. Na pravé straně jsou dvě stojky, které mají stáří na 200 let. Jak jsem říkal, veškeré dřevo se natíralo hovězí krví. A prosím vás, vy půjdete rovně. Tak, náčelníku, náčelnice, povede. Kdyby letěli netopíři, tak se zastavíte, oni proletějí, takže oni říkají, tak jde po pravé straně. Takže pravidlo pravý nohy, jako při následně. Učili se lítat, jo? Jdete do zóny, Musíme se držet tam. Tam byste dostali takový dál, Je to pět, že lítají vpravo. vedoucí! Je tady žádaný vedoucí, který se nebojí, pojďte sem dopředu. Tam je Karel, ne? Je. Půjdete dopředu. Pak je tam na... Tak poslouchejte, vy se bojí, jak to pošerové. Tady se dělají sestry, mají se facné a hledají poklad dokonce. A to tady dělají děti 5letí, 6letí. Vy se to nezvládne vypaserovat. Tak šéfe, přijdete, tam je hromada kamení na pravé straně a na levé straně je krásný věc žila, která má délku 386 metrů, ale vy uvidíte jenom pár metrů. Dobítka na mě. Přijdete ke komínu, k tomu zelenému žebříku a ty lidi tam dříve vylizali 82 metrů nahoru, potom žebříku ne, ten je tam v roku 92, jo. Takže když si představíte, ty lidi opravdu, pro ně komín byl nejhorší. Půjdete pak dál, na levé straně po 10 metrech máte barevnou mozaiku, nic se o tom neví. Proti vám bude černá chodba, to znamená, že se tam nesvítí, tam má délku 300 metrů a vede směr ke kostelu. Nikde bychom nevylezli. Budete pak doleva, budete na koneční chodbě, nad vámi bude hotel Křížový vrch. Ta jediná místnost se tam odstřelovala dynamitou, žije po malých dávkách. Proti vám bude koukat země metrová žila, tam bylo stříbro. Na pravé straně uvidíte dřevěný kolíček. Těch kolíčků tady bylo několik stovek, na co byly. Kdyby ten kolíček byl volný, to znamená, že je pohyb horniny. Jo? Takže ten udával jim, jak je tady. Tady nikdy závaly nebyly, ale v těch moštolách nahoře závaly byly. Takže ten větrací komín, co vlastně u něj budete, to byl tady jediný pro všechny chodby. Tady ten komín, co dělali, zatím se jim nechové. Takže běžte, pak sem přijdete, pojďte do těch druhých chodby. Jdete do zóny netopírů. Jak tam někdo zapíská, klikne to tady konec a poznáte horor. Co s vámi ty 30-metrový hovada udělají. Máte to v ceně. Tak, slyšeli jste mi zádu? Jste rychlá rota. Takže na pravé straně, jako to opět je kříže.
Posuňte se, jak tam jede. Jako voda nebyl, No, já se tam pozvala. bedačku. Trošku lepší ještě. Tam vzadu ještě něco zajímavého. Není. Jdeme zpátky. A spadne. Nesmíš být levej. Už je tam zase rádio opuštěný. Nic. Mám málo magnézia. Jo.
Ještě neřekl, kolik lidí odejde nemocných z toho. Já jsem platil 50 jsem doplácel za Juráše, Péťu a Kubu. Já jsem to pak nedával. Kubo, řekni něco do přímého přenosu. Tam byla zima. Počkej, tak to zase dostala Bela, vůbec nechápu. Kozenka se nám oběsila. Nechte tu kozu bejt! Nechte jí bejt! Pán si tady pro ní přijde. Dobrá. Ještě dáme dokumentární video. Jak tady pán chytá kozu. Moc mu to nejde. Začíná.